jsem slyšel ráno jenom. To co bylo, ty vole. Pojď pracovat teda. Pojď makat. Co čekáte? Tak, pane stav 1, vy jste to asi vyřešíte nějak trošku jinak. Ten guardián se mi nelíbí. No. Dobrý, my jdem pokračovat. Ale podle mě mu to bude stačit těch 30, on tam měl jenom spolupachatelství. Jo, ty 34 mám tady 1080 jiného sportového Dodge, jedeme kolem náměstí, teda nad náměstím, odpočujeme do protisměru na Elgin Avenue, jedeme v protisměru po dálnici. Adam, dva reagujem. 32 pozitiv. Dá, respawning. Vena, respondy. Totálně odpočujeme směr dálnice, jedeme směr Sandy Shores. Ty David, to nás budu zde čekat. Ty pod, otáčíme. Jedeme po East Vinewood. Adam, bá, máme vizuál. To naproti. Tady Adam, dva sekundárka, vemte si hlášení. Jedeme stále rovno kolem Del Perro Freeway, La Mesa, rovno čujeme doleva, jedeme kolem poso 229, sekundární zítka, vemte si hlášení. Ukračujeme stále po. Jdeme na most, postal 228, jdeme rovno, budeme nejspíše u PD stanice výjíždět. 10.50. Jdeme rovno stále. 10.50. Rozjeda pokračuje. To pokračuje, jede kolem stanice, jde na most. Rozumím. Tady já dám dva sekundárka, přebírám hlášení, pokračujeme směr LSC. Pojďme doleva. 10.50, prostě to pokračuje. Menší 10.50, pokračujeme. Míjíme LSC, pokračujeme pořád po hlavní. Jdeme směrem kasino. Potvrzuje, jdeme směrem kasino. To bylo někde R1. Era 2, jedeme směr hlavní banka. Zbočujeme doleva. Jedeme směr starý IMS. Pokračujeme směrem do centra. Řekněte, že R1 přebírá hlášení. Zbočujeme doleva, Adam 2, R1 přebírá hlášení. R1 pozitivní, R1 pokračujeme přes most kolem LS. PD Station, pokračujeme směr Minor Park. Nadero, konečně. Osoba přibržuje, sjíždí směr pizzerie. Osoba zatáčí doleva, pojedeme kolem pizzerie. Osoba pokračuje, jedeme směr La Mesa Police Station. Projíždíme kolem La Mesa Police Station. Osoba pokračuje dál, směr East. Ady, Adam. Negativní, osoba zatáčí směrem k obstavce. Osoba pokračuje u nemocnice v downtownu, odpočujeme doprava. Pokračujeme směr benzín. Negativní, zatáčíme směr odstavka. Zatáčíme opět doprava, jedeme zpátky na most, co jsme přijeli. Osoba zatáčí doleva, jedeme zpátky k La Mesa Police Station, směr hasičská stanice. Zatáčí doprava, jedeme směr East. Oj, drž se. Držím. Kahočko pak si, jo. Suspekt pokračuje rovně, směr East. Osoba zatáčí doprava, jedeme směr downtown. Kurva, konečně akce. Osoba pokračuje rovně, jedeme směr do doky. Pozitivní, najíždíme na most do doku. A já vám dva všem dostupným hlídkám reagujte, potřebujeme 10.32 nutnou. Ervan vozidlo najelo kolem dálnice, jedeme směr druhý nájezd k Eastu.
Pozitivní, Adam, jedeme k Eastu. Adam 2, byl tam černý Guardian, nějak se nám snažil zablokovat, tak bach na to. Vozidlo pokračuje kolem Eastu, zatáčíme u Eastu doprava, pokračujeme směr ropný vrty. Nacházíme se u ropných vrtů, vozidlo najíždí na dálnici. Negativní, vozidlo sjíždí. Charles 1, předávám 68. Jedeme opět směr ropné vrty, projíždíme kolem Woodu, červený. Osoba pokračuje kolem hasičské stanice, zatáčíme doleva u hasičské stanice. Jedeme směr La Mesa Police Station. Tady 10.50, kolegy. Osoba stále pokračuje rovně. 1.1 se u pana Davida Velzna. Osoba pokračuje doprava u nemocnice v downtownu. Pokračujeme dál, jedeme směr kolem benzínky. Osoba hodila smyk. Stoj! Osoba pokračuje, jedeme kolem Vanily. Osoba zatáčí dopravu, pojedeme kolem Vanily, najedeme směr Ammunition u náměstí. Osoba zatáčí doleva u Ammunition, jedeme kolem PDM, směr Pláž. Negativní, osoba zatáčí, pojedeme kolem federální budovy, směr na federální. Osoba zatáčí opětovně dopravu a jdeme na náměstí. Osoba zatáčí doleva, jedeme směr hlavní garáže a směr staré EMS. Erma, ztratil jsem vizual. Jede doleva směr PDM. Šurin, vole. Jede směr Vespuči. 10-0. Erma, pozitivní, mám vizual na červených garáží směr Vespuči Police Station. Je ve nadvýškových budov garážích. Ten for. Aran 2, jsme v nich, najíždíme nahoru. Pozitivní osoba se nachází v nich, jezdí v nich. Ten for. Ervan, druhá hlídka, najdete na druhý směr a zablokujte to. Dobrý, beru ganu a kryju, jo, když tak. Osoba si jíždí dolů, jede dolů. Kuba, teď jsme najeli nahoru. Stojí u mě na druhé straně. Na tě příjezdovce, jak jedou. Jeďte dál a budete ho mít před sebou. Je před vámi bude. Stojí dole ve vozidle. Parkovány asi. To byl kolega možná tak. Aha. Brzo ty posily. Žádnou jinou termovizi nemáte v těch garážích? Nik negativ. Já zkusím každý patro projet. Já ty 34 na jakých garážích postal? Červený. 381. 10-4, jeli jste někdo dovnitř do těch garáží? Já jsem na pozdě. 10-4, já dám 2. Soudí, prohlédáváme každý patro. Ten for a Air Unit nemá žádný tepelný vizuál, nebo tak? Negativ nemám. Zkuste okolo uličky, když tak. A dám 2, první 3 patra jsou čistý. Já kam jsem jezdil, asi ho viděl jsem sám. Ten Guardian... Ervan, mám tady podezřelou termovizi. 1020. 1020. 1020 je druhý výjezd z garáží. Osoba tam dlouho, jak je šerifská hlídka, jak osoba tam jde po chodníku, negativně je to místní.
papět na fakci. To bylo dlouho stále na jednom místě pod mostem. Rozumíme. Jak tě zdravím, ahoj. Hele, mám teď nedovolenou, kámo, tak můžeme zapařit. Adam 1, Ison Vlas 16, potom 3. Ve skladu jsem koukal, že přijel nějaký kanony, vole, tak... No jasně. Já můžu vypsat možná k pátrání. Potom vozidlo. Máš SPZ? Máme SPZ-ku, ne. Ještě se kouknu, koho to je vůbec. 19, jo, jsem netrefil nic, ne? No vidím ho, nějaký rozbitý, jo. Já vidím úplně v klidu. Okej. Okay. A jo. Adam 1 10 0. Adam 1 na Erin, má to nějaký vizuál. Tak vystup. Negativní, žádné podezřelé vozilo se nenechází zatím.